Dobré ráno, zdravím vás ze Slapské přehrady. Narazili jsme si zachytat vokouny a candáty. Zkoušíme to brzo ráno kvůli ranní aktivitě. Doufujeme, že vokouni půjdou. Zkusíme popy, potom nějaký oblery a uvidíme. Především to překopeme a přejedeme trošku na jiné místa. Takže jdeme na ně. Ty pičo, já mám něco velikýho. Co to je? Štika veliká, pojď, velká, velká štika. To je velká štika, pojď, ty pičo, to je velká štika, to je metrovka, kámo. To je metrová štika, ale dělej, kámo. Já mám tady velký podběrák, to je malej, mám ten větší. Otočil. Klid. To je metrová štika. Připrav se, já ji nechci dát nahoru, protože já vám flowcard, aby mi to nerafla, jo. Pojď, připrav se. Ivan. Yes. Krtán. Jsme vyrazili na slapy. Krásný chytání, hrál nějaký vokouni a pak mi na oblera do toho krásně narazila větší ryba. Chvilku jsem si myslel, že váznu a pak, když jsem viděl rybu pod lodí, tak jsem se trochu nechal uníst, myslel jsem, že to je metrová štika. Metr nemá, ale i tak je neskutečná. Nejenom velikostí. Krásně vypasená zdravá ryba. Ale hlavně nádherně zbarvená, jedna z nejkrásnějších štik, kterou mám vůbec z Česka. Protože to zbarvení úplně do oranžova. To je jak ze Švédska. Opravdu krásná štika. Takovouhle tady chytit v závodě King of the Lake by byla radost a byla by to největší štika závodu. Jdeme ji pustit. Chytání vokou na popy. Krásný kucí. Pustit. Tomu letí. Je tam.
Tak, ráno už máme za sebou. Uchytali jsme mraky okounů. Myslím si, že jako jich 30, možná jsme jich udělali krásný ryby. Všechno kolem 30, 35 nádherný ryby, měli jsme nějaký ke 40. Povedla se nádherná štika, zbarvená, jedna z mých nejjezdčích tady ze Slap, takže paráda. A teď jdeme zkusit sandáty. Sádka. Hezky z propadu jdeme pustit. Super. Pojď. Tak to je nejlepší, ne? Trošku. Se ukáž, kamaráde. Ale no tak, ukáž se. Se naša týze. Další nádherná ryba, určitě kolem 70. Paráda. Nebo pustit. Tak, máme tu závěr dnešního dne, bylo to super. Ráno jsme zkoušeli hladinovky a popy, které moc nefungovaly, udělali jsme na to pár okonků, ale nebylo to úplně ončo. Pak jsme překopali na woblery, já jsem udělal krásnou štiku, která mě fakt potěšila, protože na Slapech je štika hodně těžká, navíc velká štika, takže pěkný. Krásně zbarvená, jedna z nejhezčích štik, takže mám fakt velkou radost. A jak bylo to sluníčko, tak se ryba stála hnedka do hloubky a už jsme ty okouny nemohli nachytat. Tak jsme to předělali na Westin Ráčka, chytali jsme dropshotem, bylo to taky parádní. Našli jsme ji na bokounu, ty jsme se nám podařilo dochytat. Takže fakt jako pěkný chytání, pěkná bokounovačka. Odpoledne jsme se věnovali sandátům, bylo to těžký, ty jsme hledali spíš přes live sondu. Házali jsme na ně gumy lehký a taky se nám nějaký povedli. Takže za mě úspěšný den a Slapy jsou krásná voda, určitě doporučuji si na ní zachytat. Není úplně lehká, jsou to i hluboký prostě hrany, hluboký místa, krásný zátoky, ale stojí ta voda za to, kor tak a na podzim. Takže moc krát díky, sledujte můj kanál MV Fishing na YouTube a budu se na vás těšit. Ahoj.